nepomíjející. Této noci jsem spal jen málo. Mé oči, jako okenice zavřené se žaluziemi, již zůstaly otevřené. Čekali na spřádání snů z jakési zuhelnatělé skutečnosti. Cítím tě, avšak mé lože není zatěžkáno žádnou váhou. Žádný pohyb či zavrzání druhého, kromě mé vlastní nervozity. Toulající se slova, sama sebe se skupující a formující, uvolněná do noci jako mantra, zvolna tonoucí v hudbě. Tvá přítomnost tou hudbou rostla, pohlcující ji v tichu. Přišel jsi ke mně tak jasně, mé smysly vzrušil v elektrických bouřích jasnosti. Bzukot rtuťových lamp podél vyježděných cest, vyzařující své světlo prosté tíže. Během toho celého čekání na tebe nemám pevnost či doupě se jmenovkou. Ležím na savaně a hledím do slunce s nadějí proti naději, že mrkne dřív než já. Mé zraněné buňky, maličké chrámy našeho propletení, svou nepřítomností zeslábly. Cítím, jak naříkají ve svých miniaturních světech. Mé nohy vzdorují jejich otupělosti a popírají jim jejich boj. Jak tu ležím sám a čekám, až budu sebrán do tvého obětí, žádám tě o jediné. Takto si mě pamatuj. Pamatuj si mě jako toho, kdo tě miluje za tebe. Toho, kdo propichuje štíty, brnění, masky a ve všem ochraňuje tvého ducha se zbytečnou horlivostí. Takto si mě pamatuj. Jako toho, kdo tě miluje nepřekonatelného, nejhlubšími kanály, co kdy byly ukovány. Kdo tě bude milovat kdekoliv a vždy. A když si důkladně prohlédneš mou lásku, nenajdeš vypršení její platnosti. Namísto toho slovo nepomíjející.